Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? Čekal jsem na to 15 let. Uraženě. A máte představu, na co se vlastně rozbrýtá? Nemám. Předpokládám, že to bude něco ohledně filmu. A doufám a věřím v jeho slušnost a eleganci. A věřím, že na mě nebude tahat žádnou špínu. Kdybyste si role vyměnili, na co vy byste se zeptali? Jestli ho to ještě baví. Poslední otázka z mé strany. Jak se teď cítíte před natáčením? Já mám trému a strachy z úplně jiných věcí. Tohle je pohoda. Já vám děkuju za odpovědi a příjemný večer. Díky.